Čarovné, nepřístupné a neobydlené. V samotném srdci Evropy leží opravdu kouzelné pohoří. Vysoko v Tatrách poklidně rostou lesy, jež patří k nejstarším na kontinentu. Z úbočí hor stékají nespoutané bystřiny. Horské doliny nabízejí útočiště mnoha vzácným živočichům. Především je to ale země medvědů. Jsou úplně všude. Proč jich v Tatrách žije tolik a tak blízko sebe? Česká televize uvádí dvoudílný slovenský dokument Vysoké Tatry, část první, v srdci divočiny. Karpaty se táhnou středem Evropy. Jejich nejvyšší část leží mezi Polskem a Slovenskem. Vysoké Tatry. Je březen. V tiché a koprové dolině v Tatranském národním parku se ze zimního spánku pomalu probouzejí první medvědi. V tomto období roku se dolů do lesů vydávají za potravou pouze samci a samice bez mláďat. Ostatní stále ještě spí. Zima tu vládne dlouhých 6 měsíců a hornatý kraj patří k nejchladnějším na Slovensku. Už se však objevují první známky jara. Tající voda brzy naplní horské bystřiny. Ptáci si už začínají vytyčovat území a hledat partnery. Poklidné svítání narušuje svým hlasitým povykováním tetřev hlušec. Chce udělat dojem na všechny tetřeví dámy v okolí, aby se mohl spářit s co největším počtem z nich. Jeho úspěch závisí na výběru vhodné vyvýšené vyhlídky. V tiché a koprové dolině je ale naštěstí stále dostatek starých stromů. V podrostu pod ním se k námluvám odhodlal jeho vzdálený příbuzný. Na rozdíl od tetřeva si však tento jeřábek lesní hledá jen jednu partnerku. O ptáčata se budou starat společně. Začátkem května už roztála většina sněhu nad horní hranicí lesa. Medvědice poprvé po 6 měsících vylézá ze svého temného brlohu na denní světlo. A podívejte, někdo je s ní. Medvídě se narodilo v lednu a vážilo sotva půl kilogramu. Až doteď bylo v bezpečí brlohu, neboť venku by ve sněhu dosahujícím výšky až 1 metru jen stěží přežilo. Všechno je pro něj nové. Samice obvykle rodí 2 mláďata, která si spolu mohou hrát. Tenhle je jedináček a tak si mámu občas plete s prolézačkou.
Venku se medvídě ještě cítí nejistě. Samice ho neustále po očku sleduje a je připravená mu přispěchat na pomoc, pokud by se ocitlo v nesnázích. I pro ní je to první vycházka od loňského listopadu. Přestože půl roku nepřijímala žádnou potravu, nezdá se, že by měla velký hlad. Samice s mládětem spolu nerušeně dovádějí. Netuší, že je někdo natáčí ze vzdálenosti 600 metrů z opačné strany širokého údolí. Takovéto záběry ze střední Evropy jsou velmi vzácné. Být jedináčkem má ovšem své výhody. Mládě se nemusí o matčino mléko dělit se sourozenci a roste tak mnohem rychleji. Tihle dva nejsou jediní. Na horských úbočích všude kolem se začínají objevovat medvědice se svými mláďaty. Táhle má dvojčata. Jiná se dokonce stará o trojčata. Samice s odrostlejšími mláďaty své brlohy opustily už před několika týdny. Tato medvědice porodila své mládě před 2 lety. Společně hledají brusinky, které tu zbyly od podzimu. Letošní jaro je jejich poslední společné. Příští jaro mládě matku opustí. Medvědice porodí další potomky a její odrostlé mládě se už o sebe bude muset postarat samo. Ohromující je, že během jediného roku bylo v Tiché a Koprové dolině pozorováno 12 medvědic s mláďaty. Celkem v této oblasti, která je zhruba stejně velká jako anglický Bristol, žije 40 až 50 medvědů hnědých. S takovou hustotou populace se nesetkáte nikde jinde ve střední Evropě a v Alpách už vůbec ne. Co je tedy na této divočině tak výjimečného? Čím je tak odlišná od jiných oblastí Evropy? Ze strmých svahů v obou dolinách stékají horské bystřiny. Na jejich soutoku z nich vzniká řeka Bělá, která protéká Tatranským národním parkem a každý rok mění své koryto. Ledňáček si vyhloubil hnízdo v bezpečné výšce ve strmém říčním břehu. Hnízdo z ptáčaty sahá až do hloubky 1 metru. Rodiče neustále loví, aby své hladové potomky nakrmili. Vranky obecné na říčním dně sice nejsou zdatní plavci, ale tak snadno se ulovit nenechají. Obvykle se schovávají pod kameny a ledňáček musí čekat, až znovu vyplavou. Další pokus je také marný. Deseticentimetrové rybky si osvojily mazaný trik, díky němuž jsou takřka neviditelné. Umí přizpůsobit barvu říčnímu dnu a během několika sekund vyměnit tmavý kabát za světlý.
Jakmile se rybka pohne, stává se opět viditelnou. Ledňáček vranku usmrtí dříve, než ji odnese ptáčatům do hnízda. U říčky žije ještě jeden nepřítel vranek. Vydra. Dostane je i z jejich sklíší, a to tak, že obrací kameny a překvapené rybky lapne. Čáp černý a volavka popelavá používají trochu odlišnou strategii při lovu na kamenitých březích Bělé. Na dlouhých nohách stojí ve vodě tak dlouho, dokud se rybka neobjeví. Ne vždy se ovšem lov vydaří. Bělá je plná ryb. Drobných rybek ale musíte ulovit hodně, abyste se nasytili. Lovit takovou rybí drobotinu se medvědům nevyplatí. A lososy, na nichž si pochutnávají medvědi hnědí v jiných částech světa, v Bělé nejsou. Medvědice s ročním mládětem jen prochází při své cestě za potravou. Je zkušená a přesně ví, kde a v jakém ročním období najde místa s dostatkem potravy. Na počátku léta se všichni medvědi z obou dolin vydávají výš na horské pastviny. Najdou zde čerstvou trávu a výživné byliny, které tvoří základ jejich letního jídelníčku. Pro medvědí mámy začíná nejtěžší část roku. Jejich mláďata rychle rostou, ale jelikož ještě nepřijímají tolik pevné stravy, potřebují mnohem více tučného mateřského mléka. Samice to pochopitelně vyčerpává a ubývají na váze, i když se bez přestání pasou. Navíc musí být neustále ve střehu. V zemi medvědů jsou na lovu i jiní hladoví predátoři. Vlci se však k medvědici s mláďaty obvykle neodváží přiblížit. Ve větším nebezpečí jsou dospívající medvědi, kteří matku už opustili. Jejich úhlavním nepřítelem jsou příslušníci jejich vlastního druhu. Pro mladé samce nejkritičtější období jejich života právě začíná. Dospělí medvědi, jako je tento kolos, se cítí ohroženi potenciálními budoucími konkurenty. Zatímco mladé medvědice zůstávají v teritoriu své matky, mladí medvědi se vydávají dále a riskují, že skříží cestu starším samcům. Mladý medvěd ještě neumí rozpoznat nebezpečnou situaci. Starší medvěd ho stopuje už delší dobu. A obvykle se nespokojí s pouhým zahnáním drzého výrostka. Podobná setkání často končí tragicky.
Tento mladý medvěd uhynul se zlomenou páteří. Velký samec považuje obě doliny za své teritorium a zákonitě si tak dělá nároky i na všechny zdejší samice. Dlouhé roky je nejsilnějším samcem široko daleko a samice si ho proto ochotně vybírají za otce svých potomků. Někdy s ním tráví i několik dní, kdy společně spásají trávu podobně jako dobytek na pastvinách. Instinktivně vědí, že kdyby se s ním nepářili, mláďata splozená jiným samcem by v následujícím roce zabil. Tento medvěd si totiž dobře pamatuje, se kterou ze samic se v předchozím roce spářil. Takový je život v zemi medvědů od nepaměti. Pravidla jsou tak stará jako věkovité borovice limby. Borové lesy v Tiché a Koprové dolině patří k nejstarším v Evropě. Mnoho stromů zde roste více než 500 let a některé dosahují stáří až 1000 let. Starobylé stromy nevypadají příliš vzhledně. Jejich koruny odumřely, na bočních větvích se však stále drží jehličí. Ve většině ostatních regionů je najdeme jen vzácně, neboť byly vytěženy. Borovice limby vydrží až 40stupňové mrazy, proto se jim daří i v náročném vysokohorském prostředí. V této nadmořské výšce může silná bouře přelomit i ten nejsilnější kmen. Mnoho borovic roste na holých skalách, z nichž hlínu bohatou na živiny odplavily deště už dávno. Svými kořeny svírají borovice kameny a pronikají i do nejmenších trhlin, aby se pevně ukotvily ve skalním podkladu. Staré borovice jsou často duté. Dřevo uvnitř je schnilé, ale strom je živý a stále roste. Pro borovici je to prospěšné, jelikož živiny ze středu kmene se dostávají do podloží, kde jsou znovu vstřebávány kořeny. Tímto způsobem se borovice limba dokáže sama regenerovat a přežít mnoho staletí v nehostinném prostředí. Schyluje se k bouřce. Leje jako z konve. V Tatrách jsou srážky četnější než jinde na Slovensku. Všechna voda z obou údolí stéká do Bělé. Tentokrát pršelo bez přestání 4 nebo 5 dní. Takové srážky sem přicházejí jednou za 10 let. Horská říčka se rychle mění v dravou řeku, která se vylévá z břehu. A vyvrací stromy.
Ani hluboké kořeny stromy nezachrání. Z jinak poklidné říčky se stal ničivý živel, který vymílá břehy tak dlouho, až se nakonec sesunou. Se vzrostlými stromy si silný proud pohazuje jako s hračkami. Hladina vystoupala téměř až k hnízdu ledňáčků. Pro starostlivé rodiče není vůbec snadné dostat se ke svým potomkům. Bude-li hladina nadále stoupat, voda hnízdo vyplaví. Konečně déšť ustává. Les je stále zaplavený. Mladému ledňáčkovi, jehož poznáme podle nedorostlého zobáčku, se jako zázrakem podařilo přežít. Jeho rodiče ho budou krmit ještě několik následujících dní, pak už se ale bude muset naučit lovit ryby sám. Jiní takové štěstí neměli. Jeřábci lesní o své potomky přišli. 8 kuřátek se vyklubalo dříve, než je jejich matka stihla odvést do bezpečí lesa. Přestože je voda nejspíš odnesla daleko, oba rodiče je nepřestávají hledat. Najednou se z podrostu ozve žalostné pípání. Jedno kuřátko přežilo. Matka odpovídá na jeho volání. Když se konečně najdou, samička jeřábka odvede přeživší kuřátko na místo s dostatkem potravy, kde bude moci nabrat sílu. Bouře páchají v lesích trvalé škody. Bude trvat desítky let, než se padlé kmeny stromů zcela rozloží. Silný vítr nadělal do lesního porostu ohromné díry. Vzniklé mítiny jsou oblíbeným cílem medvědů hnědých, jimž nabízejí vítaný zdroj potravy. Hojně tu rostou sladké borůvky, které jim poskytují mnohem více živin než letní trávy a byliny. Pro medvědy nejsou popadané stromy překážkou. Naopak jim slouží jako lávka, po níž si zkracují cestu. Pro jiná zvířata je mnohem obtížnější zdolávat příkré svahy poseté kmeny stromů. Tento jelen se svýma dlouhýma nohama zamotal dohromady spadaných větví a klopítl. Zlomil si přitom nohu. Sice se ještě pase.
Síly mu však rychle ubývají. Následující ráno již nad mrtvým jelenem krouží orly. Objevila ho medvědice. V plném zdraví by jí jelen lehce vyprovodil. Teď jí a jejímu mláděti poslouží jako vydatný zdroj živin pro nadcházející zimu. Medvědům bouře nepřináší jen hojnost borůvek, ale mohou těžit i z jejich dalších následků. Zdechlina láká i jiné zájemce. Medvědice s mládětem už dohodovali a tak se přichází nasytit mladý lišák. Už je má neustále nastražené a je vystrašený. Obává se útoku zhora. Sám by se totiž mohl snadno stát kořistí orlů. Když se jeden z nich usadí na nedalekém stromě, lišák raději vyklízí pole. Z nešťastného jelenova klopítnutí má nakonec užitek hned několik predátorů. Ničivá síla bouře může být i produktivní a někdy dokonce i omlazující. Řeka opět změnila své koryto a díky naplaveným kmenům stromů mohly vzniknout nové písčiny. Pro pstruha obecného ovšem nejsou žádnou překážkou. Ve skutečnosti je tomu právě naopak. Kmeny a větve stromů pstruzy vyhledávají, nebo tím poskytují úkryt a ochranu. Obzvláště, když jsou na lovu vydry. Lipani podhorní se také ukrývají v bludišti větví před vydrami, které tak mají těžší práci. Vydry si ale vždy najdou chvilku na krátký odpočinek na písčině. Naplavené plochy jsou rychle osidlovány. Mnoho druhů rostlin totiž potřebuje k růstu otevřená a slunná stanoviště. Jiným se daří jen v kamenité půdě vysoko v horách nebo na nově vzniklých kamenitých plochách v údolích. Povodeň jejich teritorium rozšířila. Toho využívá vzácný židoviník německý. Je závislý na světlu a větší rostliny ho snadno přerostou. Dlouhodobě proto dokáže přežít jen na místech, kde neustále vznikají nové písčiny. Ty patří k oblíbeným lovištím bleskurychlého sprintera s příznačným jménem Svižník. S velkými kusadly je takovým velociraptorem mezi brouky. Při lovu běží stejně rychle jako obávaný dinosaurus.
A nic netušící kořist umí lapit i ve skoku. Kusadly pak probodne vnější kostru a vysaje veškerý obsah. Svižníci jsou neustále v pohybu a potřebují hodně energie. Své hmyzí oběti proto loví a konzumují přímo na písečných březích. V létě je kolem říčky Bělé hojnost potravy pro všechny. Písík obecný také loví hmyz i larvy a kamenité břehy mu slouží jako líheň. Sotva se mladí pisíci vyklubou z vajíčka, musí si hledat potravu sami. A když je jim zima, schovají se pod rodičovské křídlo. Ačkoliv od povodně uběhlo jen několik dní, proces zalesňování nových písčin už započal. Ve vzduchu tu překvapivě nepoletují hejna hmyzu, nýbrž semena vrby. V oblastech s hustým porostem by neměla šanci se uchytit. Na místech s dostatkem světla mohou mladé semenáčky dorůst za jediný rok až do metrové výšky. A za několik let zde vytvoří hustý vrbový háj. Čerstvé a šťavnaté listy lákají k říčce jeleny. Laně z kolouchy s chutí spásají vrbové mlází. U říčky se však musí mít na pozoru. Život jim nestrpčuje jen silný proud, ale především kluské kameny. Jejich hladká kopítka po nich mohou snadno sklouznout nebo uváznout ve štěrbině mezi nimi. Proto podél břehů Bělé s oblibou loví vlci. Laně si nebezpečí uvědomují. Této vlčice se obávat nemusí, ta už má břicho plné. Navíc na ni v lese čekají hladová vlčata. Ta před 3 týdny poprvé opustila noru a ochutnala pevnou potravu. Teď jsou jim necelé 3 měsíce. Po návratu z lovu jeden z rodičů vyvrhne kusy masa, aby vlčata nakrmil. Vlčata jsou na rodičích závislá 2 roky, a to do té doby, než se sama naučí lovit a stanou se z nich zdatní lovci. Teď radostně vítají vracející se matku. V Tatranském národním parku žije 7 vlčích smeček s celkem 50 jedinci. V srpnu se už v lesích tiché a koprové doliny tvoří po ránu mlha. Dny jsou ale stále dlouhé a teplé. Ke konci léta dozrávají šišky, borovice, limby.
Někdy se pod šupinami jediné šišky ukrývá až 100 oříšků. Jsou velice výživné, neboť obsahují 70% tuku a 20% bílkovin. Ořešník kropenatý to očividně moc dobře ví. Podle oříšku dostal své jméno a svým mohutným zobákem, který používá jako dláto, odsekává jednotlivé šupiny nebo si rovnou odnese celou šišku. Borovice limby rostou jen v některých částech Tater. Proto se za nimi ořešníci kropenatí slétají z široka daleka. Po celý rok jinak žijí v ústraní a živí se převážně hmyzem, ptačími vejci a semeny jiných rostlin. Oříškům borovice limby nedokážou odolat a doslova hltají jeden za druhým. Když občas nějaké nechají, je to příležitost k hodování pro další živočichy. Na tučných semenech si může pochutnat sýkora uhelníček. I veverky mají usnadněnou práci. Rozruch v korunách nemohl uniknout pozornosti medvěda hnědého. Třeba, že je půda pokryta hustým borůvčím se sladkými borůvkami, oříšky borovic nikdy nepohrdne. Těch pár, které spadly ořešníkovi, je pro tak velkého medvěda pochopitelně málo. A tak než aby paběrkoval dole, raději vyleze nahoru a obslouží se sám. Pozoruhodný artistický výkon. Všude, kam až oko dohlédne, šplhají v korunách borovic medvědi. Někdy spatříte čtvrttunového medvěda balancovat i ve 20metrové výšce. Jen pro pár oříšků. I 20 medvědů najednou bylo pozorováno v korunách borovic na ploše necelých 2 čtverečních kilometrů. Přestože se jejich teritoria překrývají, při dostatku potravy se jeden druhému raději vyhýbají. Takovéto chování je u medvědů brtníků nevídané. Oříšky bohaté na tuky sklízejí 3 týdny. Je to důležité období roku, kdy si medvědi vytvářejí zásoby tuku na zimu. Borovice jsou tak dalším důvodem, proč se zde daří přežít takovému počtu medvědů. Ořešník kropenatý vyzobává jeden oříšek za druhým. Okamžité doplnění tukových zásob ale není jeho jedinou strategií, jak přežít nadcházející zimu. Ve vaku v hrdle dokáže přepravit tucty oříšků a uložit si je do skrýše se zásobami na zimu. Jediný ořešník si takto ukryje během podzimu desítky tisíc semen borovice. To je úctyhodný výkon, obzvláště co se paměti týče. I když všude kolem leží metrová vrstva sněhu, ořešník své tajné zásoby bezpečně najde a vyhloubí si k nim tunel. Pro své skrýše si často vybírá místa, kde nerostou žádné stromy. Bez pomoci by sem těžká semena sama nikdy nedolétla. Je pozoruhodné, že ořešníci znovu najdou až 80% svých zimních zásob.
A z těch, které nenajdou, vyrostou nové semenáčky. Ořešníci pečují o borové lesy tím, že zajišťují správnou distribuci semen vzácných borovic. Je to skvělý příklad spolupráce mezi stromem a ptákem, z níž mají užitek oba. I medvědům přinese prospěch, až si za několik let budou doplňovat tukové zásoby na zimu. Všechny oříšky už sklidily a tak se musí spokojit s posledními borůvkami a brusinkami. Každá kalorie je důležitá. Po většinu roku jsou tito velcí predátoři vegetariáni. S příchodem podzimu teploty v Tatrách rychle klesají. V září se v údolích povaluje mlha. A ze severní Evropy přilétají hejna návštěvníků. V horských lesích právě dozrávají jeřabiny. Drost kvíčala se sem slétá po stovkách i tisících. Lákají ho chutné červené plody jeřábu. Jeřabiny jsou nejen sladké, ale často už začínají kvasit, čím jsou pro drozdy ještě lákavější. Plody plné energie jsou opět výhodné pro obě strany. Drozdi nenechají na stromě jedinou jeřabinu a jakmile očešou jeden, přelétnou na další a tak pokračují ze stromu na strom a z údolí do údolí. Horské lesy přitom doslova bombardují semeny jeřábu, jež po strávení jeřabin vylučují v trusu. V následujícím roce semena vyklíčí a pokud budou mít dostatek světla, vyrostou z nich nové stromy. Drozdi jsou vlastně takoví zahradníci, kteří každý rok vysadí ohromný počet nových stromů a vysejí semena jeřábu na nezalesněné plochy. Přispívají tak k obnově krajiny a lesů, zejména v místech poničených bouřemi. Pod ochranou rychle rostoucích jeřábů se daří semenáčkům borovic. Za 50 nebo 100 let borovice přerostou jeřáby zanesené sem drozdy a opět zde bude hustý borový les. Cyklus obnovy tatranských dolin se uzavře. Destrukce krajiny tak vlastně položila základy pro její regeneraci. V říjnu se na svazích objevuje první sněhový poprašek a medvědi se vydávají ke svým zimním brlohům. Ještě poslední sousto, než se medvěd odebere k zimnímu spánku. Dlouhé měsíce bude žít jen z tukových zásob, které si vytvořil během léta. Teploty rychle klesají pod nulu a neobvykle nejsou v Tatrách ani 30stupňové mrazy.
Sněhová pokrývka je často až metr vysoká. Zatímco medvědi spí ve svých brlozích vysoko v horách, jeleni se vydávají do údolí, kde snáze najdou potravu. V nižších polohách neleží na trávě tolik sněhu. Slabší jedinci zemřou hlady nebo se stanou kořistí predátorů. Tohoto ulovili vlci. A na zbytcích hostiny si pochutná liška. Na keřích a stromech ještě visí pár plodů a semen, jež hýlům a jeřábkům pomohou přečkat zimu. Z bělé stoupá pára. Ve srovnání s ledovým vzduchem je nezamrzlá voda v říčce teplá. Led pokrývá jen její klidné části. Naštěstí pro vidry většina úseků nezamrzá. Vidry jsou aktivní i v zimě a celé dny loví vranky a jiné menší ryby. Ačkoliv mají hustý kožich, ztrácejí během lovu v ledové vodě hodně tělesného tepla. Proto musí každý den spořádat alespoň kilogram potravy. Tichou a koprovou dolinu sevřela tuhá zima. Zatímco ostatní živočichové musí hledat nebo lovit potravu, aby přežili zimu, pro medvědy rok končí. Tvrdě spí ve svých brlozích. Od ledna v nich medvědice začnou přivádět na svět nová mláďata. Ta se v květnu vyrojí na svazích a rozšíří zdejší medvědí populaci. Nikde jinde ve střední Evropě nežije tolik medvědů jako zde. Důvody jsou různé. V Tatranském národním parku mohou žít nerušeně a najdou zde vše, co potřebují. Obě doliny i okolní hory jsou přísně chráněné, aby zde přirozené cykly mohly probíhat tak, jako po tisíce let. Jsou zde příhodná doupata, v nichž mohou medvědi prospat zimu a rodit potomky. Je zde hojnost energeticky vydatné stravy po celý rok. Taková divoká a neobydlená místa už ve středu Evropy nikde nenajdete. Jen v tiché a koprové dolině ve Vysokých Tatrách. České znění připravili Tomáš Borůvka, Renáta Palová, Dušan Jurčík, Leoš Martinek, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jakub Hejdánek. Vyrobila Česká televize 2019.